Vážení a milí naši příznivci, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Klub MDB. A za chvíli už se budeme povídat a budeme taky zpívat. A dnes naše hosty doprovodí celý orchestr v deseti prstech, jak se někdy klavíru říká. Hrát bude Tom Zedek. Díky, Tome. Bylo nebylo. Do jedné divadelní rodiny se narodila holčička, takže se zdálo, že zcela jasně půjde k divadlu a ono to taky tak dopadlo. A že to bylo správné rozhodnutí, o tom svědčí celá řada krásně stvárněných rolí na jevištích Městského divadla Brno, ale také nominace na prestižní hereckou cenu Thálie. Takže je jasné, že jde o skvělou herečku, která nadevše miluje svoji rodinu, ale také pejsky, kočky a koně. Je to dáma z duší rošťačky. Johanka Gazdíková. Johanko, ahoj. Ježišmarek. Děkuju. Posaď se. No už teď jsem tady. Trošku bojím. Nemáš se vůbec čeho bát. Johanko, my se teď potkáváme při zkoušení muzikálu Jana Érová, ale tady v klubu jsme dlouho neseděli, protože to teď vlastně nejde. Já jsem o trošku starší než ty, teda o dost starší, ale troufám si říct, že ty tento klub znáš díl než já, že jo? No jo, já jsem semka chodila ještě s maminkou jako malá holčička. Když tady zůstávala, tak jsem spávala takhle na klíně. Tehdy ti nenalívali, viď? Vysky. Ne, tehdy mi nenalívali, i když oni by si toho nevšimli možná. Ale já můžu, viď. My teďka, když hrajeme tu Janu Érovou, tak tam je spousta dětí, takže já jsem teďka najednou teta hodně dětí našich kolegů. A když ty si vzpomeneš, když jsi byla malá, kdo byly tvoje tety a tvoji strejdové? Pana Tomka si pamatuješ? No Ježíšmarja, ano, nebo, Jiří Tomek. Nebo pana Zindulku. No Ježíšmarja, ten nám dělal vždycky na Mikuláše, nám dělal Mikuláše, Zindulka s Gorčou. Gorča byla Andílek a Zindulka byl Mikuláš. A máme takové fotky s ním a ještě krásný. Bohužel už tady mezi námi nejsou, ale byli to skvělí herci. Johanko, tak na zdraví a na divadlo. Ježiš, to je opravdu alkohol. To je opravdu alkohol. Já jsem řekla, že jsi z divadelní rodiny. Takže tvým celým dětstvím se prolínalo divadlo. Tvoje maminka, známá herečka Jana Gazdíková, tvůj starší bratr Peťa Žio, herec, režisér, dnes už šéf muzikálového oboru Městského divadla Brno. Ale ty jsi nešla na konzervatoř. Ale já jsem chtěla jít na konzervatoř. Chtěla? No jo, ale oni mě nevzali. Mm-hmm. Oni mě nevzali, dvakrát mě nevzali a tak já jsem se rozhodla, že budu podnikatel. No, ale potom vlastně se začal hrát West Side Story. Byl konkurs na West Side Story a Gazdě si to doma pouštěl. Tehdy už chodil, myslím, i s Alenkou Antalovou a tak to doma pouštěli. Už trénovali. A trénovali a já jsem se do toho strašně zamilovala. A dokonce jsem potom slyšela, už tehdy jsem slyšela jazzovanou vestku. Což můj tatínek ji odněkud sehnal, vůbec jsme ani nevěděli. A hrozně jsem se do toho zamilovala. A najednou jsem zjistila, že to prostě strašně miluju. A to už jsem byla sice v druhém ročníku v podnikatelské škole, ale strašně jsem se jako zamilovala do té... Lákla tě to. No, úplně jsem semka chodila. Chodila jsem na každé tréninky, co tady byly. Ale ty jsi nakonec v té vesce hrála přece? No já jsem tam nakonec hrála tanečnici. No, a no potom počkej, ale nejen tanečnici. No jo, ale potom, když se jelo na zájezd do Německa, tak jsem hrála čáru. Tak jsem hrála čáru, to jsem byla strašně šťastná, protože já jsem vlastně takovej v duši trošku kluk, no. A jak vzpomínáš, však jsem to na začátku říkala, že jsi rošťačka skrytá. A jak vzpomínáš na jamu? Na jamu, člověče, já ani tak jako... Docela v pohodě, ale já jsem to neměla úplně tak ráda. Já jsem absolutně neškolní typ. Já strašně nemám ráda, učení. Když... Ne, to není učení. Já nemám ráda takový, když mi někdo... Já nevím, já jsem se vždycky ve škole, ať to byla základní škola, ať to byla střední škola, já jsem se tam cítila strašně svázaně. Mě ani neměli rádi děti. Já jsem byla tak...
No, já jsem třeba jela... Zlobila si? Ne, já jsem byla taková, že třeba když jsem šla na tu podnikatelskou školu, tak my jsme měli odjet na seznamovací víkend předtím, než jsme šli do prvního ročníku. A teď jsme tam jeli a bylo nás 30 kluků a 30 holek. A ani jedna z těch holek se mnou nechtěla chodit do třídy. Jo, nebo jsem odjela v 15 letech na anglický tábor, kde jsem spala v chatce se 4 holkama a než jsem se ráno probudila, tak ty holky tam vůbec nebyly. Jak je to možný? Ty jsi by... Ale já jsem se s nima ještě nestačila ani bavit. Já nevím, proč tam nebyly ti lidi. Vůbec oni asi vycítili tvoji osobnost, rozumíš? Ne, to vůbec ne. Ale přísahám Bohu, že jsem ještě ani jako se s nima nebavila, nic jsem jim neříkala, nic, jenom prostě jsem vždycky byla trošku divná. Takže si v divadle zprávě si osobnost. No, ale nejsem úplně takový společenský typ. Víš, já mám ty zvířata, já vždycky spěchám po představení za těmi dětmi a zvířaty a... Teď třeba momentálně kydám hnůj a strašně mě to naplňuje. Aha. Tak já ale, Johanko, musím říct, musím to trošku vést na správnou míru, že jsi v kolektivu velmi oblíbená. Ježiš, v divadle. Máme tě rádi, protože my třeba, vzpomínáš si, hrajeme do naha. To já musím našim divákům říct, že my třeba máme dvoják do naha, povídáme si o tom během prvního představení, co kdo peče. A Johanka odjede domů a ačkoliv má 4 děti, tak prostě během té pauze stačí upéct pekáč buchet a přinese nám ho na druhé představení do naha. Takže to na tobě prostě obdivuju. O těch zvířatech si ještě popovídáme, ale Johanko, vraťme se k tvým krásným rolím, protože ty jsi měla možnost si zahrát třeba Eponinu, nádherná role v Bídnicích, Jane, čarodějky z Istviku, Mamzel Nituš, Georgie Bugatinskou už ve zmíněném Mary Donaha. Poppins. No, samozřejmě Mary Poppins. A u té bych se zastavila. A nejenom Mary Poppins, ale pak si také nastudovala paní Banksovou, že jsme to hráli spolu. Johanko, ty jsi byla navržená za Mary Poppins na cenu Thálie, byla si v uší nominace, seděla si tam v tom divadle. Tak řekni, jaké to bylo. Měla jsi připravenou řeč? Neměla. Ne? Neměla jsem připravenou řeč. Já jsem si tak toho vážila, že tam jsem a vůbec to, že jsem tam, to už bylo... Já jsem to vlastně ani nechtěla. Já jsem to přála té Dáše, takže já si myslím, že to, ona byla dobrá, tak já jsem jí to přála a já jsem s tím nějak jako nepočítala a já jsem si vážila to, že jsem mohla hrát Mary Poppins a že Mary Poppins je součástí prostě... Já si tě pamatuju, že když si zkoušela tu Mary Poppins, tak si k tomu přistupovala strašně zodpovědně. Navíc tím, že tebe mají děti rády, tak si vzpomínám, že všechny ty malé děti, což byly moje děti, že jo, paní Banksové, tak vždycky kolem tebe běhali a pořád tě objímali a chodili pořád za tebou. Takže já si myslím, že to se tak nějak všechno poskládalo. Já mám na děti nějaký takový zvláštní... Mě mají děti opravdu rády. Já si jako s dětma umím, možná proto jich mám tolik. No tak já si s těma dětma umím poradit, já rozumím jejich světu, já jsem taky taková šílená, já věřím v každý stromeček, že má duši a každý brouček, že prostě jde za svojí maminkou a tam jí bude opatrovat a proto se nesmí zabít a všechno. Máme teď tuto zimu jsem dokonce nazbírala mušky mrtvý u okna, víš, protože já mám doma takový vysoký strop a tam mám pavouky, a tak já jsem jim nazbírala ty mrtvý mušky, aby měly na zimu. Jsem to tam takhle rozprostřela, aby až jako v zimě budou potřebovat, máme tam takový veliký, asi je tam pěstují. Tak to mluví za vše. A když jsi teda zmínila ty děti, tak jestli můžeme nahlédnout do tvého soukromí. Ty máš 4 děti, že jo? Tomu nejstaršímu řekni, kolik mu je let. Já jsem tomu nechtěla věřit, když jsi mi to řekla asi předevčírem nebo kdy. 18 mu teď bylo čerstvě. Ten malej Kubiček, co tady hrál, byla Sykes, pořád chodil s tou tyčí a říkal, že jsem Bill Sykes. Ano, pamatuju. Tak tomu je 18. No. No a pak máš dvojčátka? Potom mám dvojčátka, těm teď bude 7 let, to jsou teď prvňáčci, teda měli by chodit do první třídy, ale máme distanční výuku. Jak říká náš Ondra, já už tu distanční výuku zabiju.
Já se mu nedivím. Já už to, si to mami prostě učit nebudu. To jako nemá smysl toto. Já se teď tím paní učitelka, my máme teda... Není po mamince trošku? Naštěstí moje děti jsou společenské. Ani Kubíčkovi ta škola nevadí, ani dvojčatům. Jako, třeba teď jsem měla celý víkend jejich spolužáka, s kterým jsme se setkali v pátek na hřišti a on s náma chtěl být. Tak doteď tam byla, zítra prej zase přijde, že budeme mít distanční výuku všichni od nás z domu. Tak už se na to strašně těším. A protože naši kluci, jak jsou dva, tak nemůžeš mít víc těch tabletů. Musíš mít jenom jeden, protože ti to strašně vazbí. A takže oni musí být takhle. A samozřejmě teď se dotýkají, jo? A to je takový, co se mě dotýkáš? Ježíš mami, on se mě dotýká, já se nebudu. Ježišmarja, oni to neumí, mami. Mami, a pan učitel, a ty se hlásíš, Ondro? Ne, já se protahuju. Jo, teď malej smysl pil čaj, protože my chodíme s malým smyslem taky do školy. Malej smysl pil čaj, vylil to svojí mamince na ten počítač a ta to začala fénovat. Jo, aby jí to... A teď samozřejmě malej smysl, nic jinýho metod si ho nenapadlo, než zmáčknul ten mikrofon a křičel na toho pana učitele. Pane učiteli, já vás vůbec neslyším, tady je hrozný randál, mohl byste prosím vás mluvit na hlas? A pan učitel říká, Metinku, prosím tě, vypni si to, maminka to dodělá, jo, to není na mě. Tak, Ondrášku, máš tam Petříčka? A Ondra to zmáčkla, říká, ne, Petříček kaká. Do toho jiný kamarád Adámek, taky je vlastně tady trošku zdívaný, říká, hej, je už taký zub, takhle se mu trčela krev všude, jo? A hrál kýval tím zubem, tak taková je distanční výuka, je to hrozně rozkomilý. Takové ty má zážitky, vidím, jak si všechny tady pobavila. Je to super, někteří sedí na hlavě a nejlepší bylo, nějaký chlapeček měl odpovídat a teď se takhle objevil na té kameře, ta ruka držela mu tu hlavu, aby odpověděl a nedíval se vůbec někam jinam. Takže naše děti neumřou určitě na covid, ale na to, že je zabijou rodiče. Tak, to jsme zmínili dvojčátka, no a pak máš ještě princeznu, že? No, princeznu. Princezna to je taky taková, ona je taková kudrnatá, má takový očička černý. Je to hrozná princezna, ale taky založením v jádru je to čert. No, ty plameny pekelný, ale možná tím, jak má ty tři bratry, že, tak ona je prostě strašně bojovná. Ona. Pojď, Ondřeji! Ondřeji, pojď! Bude připravená do života. Bude hrozně. Johanko, takže Kubiček 18, Johanka 4, takže mezi nimi je 14 let. Máš pocit, když že jsi přistupovala úplně jinak k tomu Kubičkovi jako prvnímu dítěti, než k tomu poslednímu? Ono se často říká, že to poslední dítě už je takový rozmazlený a že ta maminka už všechno zná, že na něho nedává. A já si to myslím naopak. Vážně? Já si to myslím naopak, že jsem byla na Kubu o mnoho hodnější, než jsem na tady tyhle tři. A čím si myslíš, že to je? Asi jak byl jako to první miminko. Jako musím říct, že ty těhotenství, že jsem se víc bála, protože zase, když je člověk starší a je těhotný, takže hned už ví, co se může všechno stát, což když jsi mladý a čekáš to dítě, tak si to tolik nepřipouštíš, nemyslíš o tom. Tak to bylo tak. Ale já jsem ho nějak jako... Strašně jeho tatínek ho rozmazloval, já jsem ho rozmazlovala a na tady ty, jak jsou možná po sobě, nebo je jich víc, tak to musí mít nějaký řád. Nejde to nemít řád, protože jinak bychom se zbláznili. Oni už i tak jsou jako prostě rozverní, ale myslím si, že jsou víc poslušní. No já se teda přiznám, jak jsem poznala ty tvoje dvojčátka, tak já myslím, že oni budou v té divadelní tradici pokračovat, že si založejí svoje divadlo. No ne, oni mi strašně, naše dvojčata jsou hrozně úžasní. Oni mi všechno chtějí splnit, co mi vidí na oči. Oni jako milujou strašně maminku. A maminka si usmyslela, že jeden bude plastický chirurg, protože to budeme potřebovat za chvilku. Můžu si pak taky přihlásit. Už se modlím, až už dorostou. A samozřejmě zubař, ten je taky důležitý. A z holčičky bych samozřejmě chtěla mít veterinářku. Prostě mám strašně moc těch zvířat a to leze do peněz, že jo, když jsou nemocní.
Takže já to mám takhle já to mám takhle super naplánovaný. Akorát, že se obávám, že třeba kluci ani tak ne, oni tak oni jsou komedianti, ale moc je to tak nebaví. Ale ta naše Johana, to je katastrofa. Ten to bude hereč, no. Ne, ona bude veterinářka, u toho bude hrát to divadlo asi, nebo nevím. Ne, ona je strašná, ona pořád zpívá, pořád tančí a jako intonuje. Naši kluci neintonujou. Teď jsem právě vymyslela na distanční výuku, že jsme měli nahrát video tělocvik, zpěv a měli jsme se naučit roční období. Tak já jsem je nechala jet na kole, jo, a u toho jsem je zpívala. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, víš? A teď oni takhle jeli, já jsem to celý natočila, jaro, léto. A potom prosinec, celý jsem to natočila, poslala jsem to panu učiteli, pan učitel se strašně teda smál, ale dostali jsme ze všeho, i z prvouky jsme dostali jedničku, i ze zpěvu jedničku, a i z tělesné výchovy jedničku. Tak to je skvělý návod pro naše diváky. Johanko, jak jsi zmínila ty zvířata, tak já vím, že ty jsi velká milovnice psů, koček, koňů. Já jsem si říkala, že bych Klárce Lackové, která je dramaturgině, šéfredaktorka našeho časopisu Dokořán, že ti tam vyčlení takové malé okýnko, psí okénko Johanky Gazdíkové, protože když bych si pořídila psa, tak bych určitě šla za tebou, a abys mi poradila, kde vznikla tato tvoje láska. Já si myslím, že u naší mamky. Moje mamka je taky založená takovým tím, že každý mraveneček má svoji duši, někde běží k rodině a tak. A tak vždycky nás, a my jsme vyrůstali v lese, na Vranovské přehradě, tak nás vždycky učila, jako že musíme mít všechny rádi ty zvířátka. A já jsem potom jela za tátou, který měl v Orlických horách hotel svůj, a tam jsem se seznámila s kamarádem, oni tam mají kravín a koně, a tam jsem s ním jezdila. Teď jsem se tam v období koronaviru vlastně vrátila za ním. Jsem mu zavolala, říkám, já tady v Brně nebudu, to já nemůžu, já musím prostě na vzduch čerstvý. No a začala jsem se tam starat o jejich 17 koní, teda s jeho ženou milovanou, tak tam vždycky ráno se sejdeme, vykydáme, děti tam běhají kolem. A mám tam svýho už koníka, ten se jmenuje Pepa Gazdík. Takže idylka. Ale vždycky se jmenoval Pepa, no ale teď mu tam připsali Gazdík, protože má tam tatínka, ten se jmenuje taky Pepa. Takže jak ho tam dovezli do té stáje, tak jsem tam musela napsat Pepa Gazdík, ale je to prostě miláček. A Nikolka, naše tady fotografka, mi udělala s ním pár fotek, takže mám i fotky s ním. Pozvala jsem ji k nám a tam nafotila všechny naše koně a nádherný jsou. Já jsem je viděla, nádherný, ty fotky, jsou krásný. Bože, jsou úžasný ty bytosti. Tak majestátný. Johanko, možná se k těm zvířátkům ještě vrátíme a já tě teď poprosím, aby si nám zaspívala nějakou písničku, co to bude? Od Marie Rotrové Ten vůz už jel. Čekárně nazvané svět stojím pěkných pár dní a let, čekám autobus, co měl tu jet, a já jela bych s ním. Má prý průhledy z růžových skel, jeho cena snad stále stoupá. Kde jen vězí, se ptám, jak hloupá, i když v podstatě vím, ten vůz už jel a na všech rozích byla zelená. Ty slíbal spánky mé a čas náš stál i běžel zároveň. Byl ten čas, kdy víš, co je to štěstí a co znamená. A pak je postrácíš, štěstíčka s poutí. Thank you.
S prošlou jízdenkou v kapse jdu dnes, cestou ve tvaru písmene S. Hledám někoho, kdo by mě svez, a já jela bych s ním. Někde blízko snad bloudit by měl malý autobus s nákladem štěstí. Třeba cestu si dál ke mně klestí, i když v podstatě vím, ten vůz už jel a na všech rozích byla zelená. Ty slíbal spánky mé a čas náš stál i běžel zároveň. To byl ten čas, kdy víš, co je to štěstí a co znamená. A pak je postrácíš, štěstíčka z poutí. Ještě nabírám dech, ještě žiju si, chci pálit stůj, co stůj. Ne, nejsem asi z těch, co nic nemusí. A tak názor měj si svůj, jen mě nelituj. I když já si říkám dál, ten vůz už jel. Je přece zázrak, že tu vůbec byl. Jen objel světa díl a snad se vrátí. Ten vůz, co šťastný byl, pro mě se vrátí. Dnes budeme soutěžit, je pro vás připraveno CDčko muzikálu Očistec a otázka zní, v kterém roce měl tento muzikál premiéru. Oba dva dnešní hosti v tomto muzikálu účinkovali. Takže pokud víte správnou odpověď, napište ji do komentářů a vy, kteří jste se naší soutěže už zúčastnili, podívejte se na své komentáře, jestli náhodou od nás nebudete mít u těchto komentářů poznámku, že jste vyhráli. A abych představila mého druhého hosta trošku jinak. Bolo nebolo. V Trenčíně na Slovensku se narodil taky šikovný chlapec, športovec, taký prírodný typ to bol. Různé věci vystrájal na vojně a i v škole, až se dovystrájal na Janáčkovou akademii muzických umení a odtiaľ to sa pošmíkol do Mestského divadla Brno. A tam tak skvelo hrál, spieval a tancoval, až dve tálie za to dostal. No a možno dostane aj cenu Anděle, lebo sa dal na solovú drahu. Takže on sa tak kutúla od divadla ku koncertom, ako to kolo, ktoré spravil, neskôr, čo strom pokácal, z lednice ho doviezol do Brna. A tu by ste čakali, že padne ako podťatý na zem, ale nie. On ešte celý solový koncert odspieval. No vidíte, čoho všetkého je schopný. Skvelý kolega, aj som s ním hrala, keď som bola mladšia, on byl ešte mladší a dlhovlasý, ale dnes už je z neho odskoklo flaho kolegyňa, ale na dnešný večer nám ho sem požičala. Duško, ahoj! Posaď sa. Hovorila jsem dobře po slovensky? Hovorila si výborně a už si povedala všetko, takže teraz se tu můžeme zohriať pri ohníčku a naspěvat si. Len si sa ničeho neboj, my to teď budeme mluvit, ale už česky, jo, nebude to vadit. Já zase slovenčině, když už si to tak jakože... Ale já už můžu česky, jo. Pojď.
Duško, ty jsi muzikálová hvězda, jasná, prověřená léty, ale někdo by mohl říct, no tak to je jasný, když od 6 let zpívá, tančí, chodí do dramaťáku a tak, ale to tak nebylo, že ne? Co tebe bavilo jako kluka? Co mě bavilo? Bavilo mě chodit po lese a do hôr a bavilo mě strašně lyžování. Podle mě je stále lepší lyžování jako herectvo dodnes. Vlastně by se měl být lyžiar, podle mě, profesionální. To mě teda hodně baví. Ale nezbehneš už od divadla k lyžiám? Už nie, ale ani v tomto divadle to není možné. Lyže mám od pavučiny takto v bude, protože jako herec divadla, akor toho divadla, na to není vůbec čas, ale nevadí, však v pohodě. Duško, a ty máš taký zážitok s mrtvou lyžkou, že? Hej, takže to mají jsme nějaké výročí dokonce. To je, moment, to je podle mě nějak jakože už aj veľa rokov. Boli jsme na prvom zásadskom výlete, kde ma pustili k naši jakože na prespanie do Sulovských skál. A, kolik ti bylo rokov? Kolik bylo rokov, kurva, nějakých 12, 13 rokov, něco také. A kamarádi vodcovia prostě našli lyžku, která zdochýnala tam pri ceste, tak ho dorazili, aby sa netrápila, protože prešlo auto predtým. A bolo im ľúto ju tam potom nechať a predstavili si tu kožušinu v tej klubovni. Takže ju dotiahli do chaty, tam sa stiahla z kože a tak. A s tým nožíkom sme, myslím, potom krajali salámu a niečo také, hej. Takže potom, keď to rozprávali chalani svojmu profesorovi alebo niekomu na zastávke, to sa s tým zdôverili, že mali perfektný víkend, že lyžku stiahli z kože, tak ich nevyslali naspäť do lesa, kde ju zakopali, potom sa tá lyžka poslala na nejaké testy a bola pozitívna na besnotu. Steklinu. Áno, na steklinu. Teraz sme boli 2 týždne, 11 zalesákov. To bolo nebezpečný. To bolo strašne, že som dostal 11 injekcií do brucha, aby som to prežil. No a trpeli sme strašne na infekčnom oddelení, ktoré sme prevrátili samozrejme hore nohami. A bolo to fajn. Fajn tábor na infekčnom. Duško, ale my sa k tomu musíme nejak dostať. No tak kdy? Co sa stalo, že si se dostal na jamu? Bolo, že si začal mít zájem o zpívání, o herectví? To vzniklo tak nejak s takými tými táborovými ohňami a programy a spievaním pri gitare a tak. A ja som v jednu chvíľu začal trošku závidieť tým chalanom starším, ktorým to išlo lepšie a mali už tak akože to vibráto a to, ten hlas taký, akože sa mi to ľúbilo, ak strašne spievajú. Ako ja som ťa niekdy slyšela říkať, že triasť hlasom, že? Áno, to ja som potom práve nastúpil po tom lete na Zušku do Trenčína. Zaklopal som na dvere učiteľke spevu a poprosil som, či by ma nenaučila triasť hlasom. Tak sa mi zasmiela, že ja ti dám také triasť hlasom, až si zle príde. Tak som sa postavil ku klavíru a začal som mama, takže prvé 3 týždne som sa iba smiala pri klavíri, že toto asi nie je pravda. No potom už ma to tak nejak chytilo a hlavne naša učiteľka literatúry, pani Pardubická, nás vzala na operu. To bol nejaký, neviem, druhá trieda na strednej alebo niečo také. Že najväčší opus, proste úplne zlo. Autobusom z Trenčína do Bratislavy. Teraz nejaký oblek sme museli mať, kde tam sme museli prezliekať na nejakom parkovisku, potom ísť cez celú Bratislavu na debilnú pondiatú operu. Páne Bože, to proste nechceš. A bola to La Traviata od Verdiho. Tak sme sa tam nejako, ešte sa snažili proste z tej Bratislavy si niečo ako vziať pre seba ešte skôr, než tam akože vkročím, aby sme mali nejaký zážitok. A zdvihla sa opona. Ešte čo, začala tá predohra, tak to už ja som bol akože taký, že to je pekné, pekne hrajú, čo? A potom sa zdvihla opona a proste s jedným dýchovaním som nežmurkal, proste sa ma to chytilo, úplne sa ma to zasiahlo. Úplná pretivoman. No, zasiahlo ma to, presne. A už som to potom tak nejak chcel trošku akože tiež vedieť a sa tomu trošku nejak venovať. No ja som sa dočetla, že ty si byl prijatý na operní spiev? Prijali ma na operný spev do Banskej Bystrice, ale to bolo tak, ako, že bol som mladý chalan a už som trošku dokončoval jednu strednú a ísť znovu na nejakú konzervatórium, tak to bolo také, akože
trošku nekomfortný pocit a jsem si ještě myslel, že táta z toho bude nešťastný, a jak je táta, mi to prijal najviac na světě. A do toho já jsem u toho chlapa, čo má jakoby tam nějak vlastně prijímal, tak jsem byl na také posledné jakože hodině zpěvu jakože u něho, aby jsme se tak nějak předtím ještě uťukali, že kam až může kdo jako zajsť. A mi hovoril, že tak jakože fajn, dobré, to je v pohodě. Akorát, keď sem jakože nastoupíš, tak žiadne hranie na gitare, žiadne spievanie nejakých folkových country písničiek na chate celý víkend, lebo keď ty budeš spievať na chate a kričať niekde pri taboráku, tak zničíš, čo my tu za dva mesiace proste vytvoríme, proste ten hlas nejak, niekam ho posadíme, ty to celé zrušíš, takže to akože končí. A tak mi to tak ako nastínil tu, natienil, jak to povedať slovensky? Predostrel to predo mňa, ten koberec toho operného spevu, že ako sa tu budeme učiť. A já jsem říkal, ano, super, děkujem, a už jsem tam se nevrátil. Vzal by ti, co jsi měl vlastně rád, co tě bavilo? No, tak jakože, hej, no. A vtedy už jsem tak trošku věděl, že je aj nějaké muzikálové herectvo, jak ten žádný muzikál v životě neviděl. A tak jsem se k tomu nakonec prikonil, že to by možno mohlo být tak jakože komplexnější pro mě lepší. Mm-hmm. Jednu otázku, kterou jsem tady nikomu nedávala, protože ty jsi snad jediný herec, který absolvoval vojnu. Hej. Tak řekni nám k tomu něco, jaký ty na to máš pohled? Někdy, když se ve společnosti tohle téma rozebírá, tak jsou lidi, kteří absolutně vojna ne, ale najdou se i lidi, kteří by řekli, já bych ty kluky na tu vojnu poslal. Jakou ty máš zkušenost? To bylo úplně peklo. Peklo. Úplná deziluzia. Úplně jsem ztratil veškerou štátnost a hrdost na svou republiku. A jako fakt, ten můj odklon od nějakého takého systému, jakože Slovensko a štát a armáda a něco takové. Což se tam propagovalo vlastně? Tak to mi úplně to vzali a zahodili, že to vlastně neexistuje. Mm-hmm. Takže bylo to také jako, je fakt, že jako z té vojny zostalo nějaké také ty veselé historky, a jak už si na žádný nepamětám v této chvíli. Nebolo to nič moc. Tak netrpel som tam nejak, že by som nejak akože strádal, alebo že by ma nejak šikanovali, alebo neviem čo. Uh-huh. Docela som prešiel tú vojnu s čistým štítom. Bol som posledný ročník, ktorý bol rok na vojne. Bol som v Žiline chvíľku a potom v Martine. A u čeho si byl na tej vojne? Ja som bol strážna rota. Strážil hranice? Nie, ja som strážil muničné sklady a autoparky a tak, takže a bol som strážna rota v tankovom prápore, takže aj keď nie som vodič žiadneho vozidla, tak viem vymeniť baterku v tanku. To viem. Třeba sa bude niekedy hodiť. Treba sa mi to niekedy bude hodiť. Ale vysvobodila ťa jamu, že jo? Z té vojny. Je to tak? Hej. Ja som posílal, dodnes mám schovanú fotku, ktorú som posielal na prihlášku na jamu. Myslím, že som tam bol v tých desiatník, tak som v uniforme poslal fotku do Brna. No a vyšlo to, no. Vyšlo to. V 21 letech si začal studovat na jamu. Nebyl jsi nejstarší v ročníku? To neviem. Je to možné. A jaký to byl pro tebe svět na tom na jamu, tak tam tě muselo všechno bavit, protože tam jsou sportovní disciplíny a ty jako velký sportovec. To má úplně prostě pohltilo. Já jsem byl přesvědčený o tom, že tam, kam jsem se dostal, chce být úplně každý na světě. Takže jakože super. Ono to tak trošku je, ale. No, protože naraz jakože trošku má jako překvapil balet. To je fakt. Dokonce, když jsem viděl jakože Ale byste nemuseli mít takový ty kamašky, jak my jsme museli mít. Ale hej, taky. Aby bylo vidět ty linie toho těla baletného. Ale dokonce, já jsem byl, že klasický tanec, že jasně, štandard latina, jsem si vzal prostě latinky, boty a košelu a gatě a jsem přišel na tu prvou hodinu v tomto a když jsem měl ty holky při té tyči, tak jsem se vlastně, jak jsem ty dvere otvoril, tak jsem se hned vrátil, že ty kokos, to je balet. To není štandard. Takže to bylo velké zděsení, ale vyvážilo to zase šerm, akrobacia a jiné výborné věci. A herectví, to jsi vlastně dělal poprvé, jsi zkoušel, jsi nechodil do nějakého dramatického kroužku, nebo nehrál si ani žádný ochotnický divadlo. To bylo pro tebe úplně nový.
Čistý nepopsaný list. A to jsem dodnes, no. Máš takový pocit, hej, že seš dodnes? Přistupuješ takhle ke každé roli, jakože úplně... Rád by som nepřistupoval, rád by som přistupoval už jinak, ale... Ale možná je to lepší. S každou novou hrou idem do toho zase od začátku. Nevím, jak to robí jiný, alebo či to mají nějak jinak, ale bohužel, a dokonce, aj keď vidím kolegov svojich, jako hrajou nějakou hru, v které nesom obsadený, jsem z toho úplně fascinovaný, že ty kokos. Že tak ho neznáš. Normálně tam hovorí a na tom javisku ty vety, až si pamätajú všetko, to je úžasné. Úplně jsem jako odpojený od toho, že jsem to někdy v životě robil, potom dostávám já ten text a se od začátku na tom stojím za svou prekotnou mluvou, že tak uvidíme, no. Takže vždycky je to od začátku. A možná je to dobře. Co byla tvoje první role v městském divadle? Moja prvá rola byl Berger vo Vlasoch. To byly už Vlasy? Mm-hmm. A Hnetálie? Dobrý, ne? No jasně, to jsem nikdy nevnil. To jsem byl ještě dokonce na škole. To byl jsi ještě na škole? Mhm, hej. To takže jsem vlastně končil, ty už jsi sem nastupoval jako jasně, už hvězda. Jasně, ještě jsem do angažmá už stál na krku. Já jsem se ptala Johanky, tak jak ty jsi to prožíval? Jako uvědomoval jsi to vůbec, protože to je opravdu jako prestižní cena a tu nedostává jen tak. Vzpomínáš si, s kým jsi byl nominovaný tehdy? Nespomínám si skoro na nič, že s kým jsem byl vtedy nominovaný. Ale vzpomínám si, keď mi to zavolali, byl jsem na výletě s Petrom Gazdíkom, so starým Slovákom v Německu. Budeme se pozrieť na Josefa a jeho pestrofarebný plášť, v ktorom boli naši kolegovia, teda vtedy ešte vlastne ich dvoch kolegovia, nazvali, že tak pôjď na výlet s nami, ideme sa pozrieť, ako to tam proste, ako sa tam majú. A tam mi volali do nejakej nemeckej reštaurácie, čínskej, italsko, neviem akej, že dobrý den, ste púšli nominácii na cenu Thálie. A ja som povedal, že tak fajn, to je super a to bolo akože všetko. A dokonca, keď som potom, akože, totiž neznášam, to ešte trošku odbočím, neznášam zaznamenané divadlo na akákoľvek inscenácia, keď ide v televízii. Že záznam nejaký, áno, záznam, predstavení. To je podľa mňa, keď budem kráľom neviem čoho sveta, tak zruším túto disciplínu. To... Verejné premietanie týchto vecí v televízii, pretože mňa to aj ako dieťa odradilo. Že na to, keď sa človek pozrie, tak je to po 5 minútach trápne, aj keď proste tam z nich strieka ten pot a všechno, tak proste je to neprenosná vec. O čom sa presvedčujeme aj dnes, že to proste nejde urobiť proste to predstavenie tak, aby z toho bola ten interaktívny ten. To je pravda, ten. Takže keď som si predstavil tú Thaliu, čo som poznal ako ten záznam z tej televízii, že tam je to divadlo a niekto tam ďakuje s nejakou cenou, myslím, že no, ty brďo, no tak to vydržím nejak. Ale aj keď si toto človek hovorí a má také nejaké, akože jasne, nejakej ruličky od záchodu papiera, poďakujem ako niekomu, alebo čo, tak nakoniec aj toho človeka to aj tak proste zomelie a stojí tam a tam sú všetci tí herci, ktorých ani nepozná menom, ale pozná ich z televízie a vie, že sú asi slávni a celé tak akože naraz veľké v tom Národnom divadle. A teraz prebere tu cenu a je to také, že máš tak ďakuje, že ano, fakt. Ty emoce zapracuje. Ne, je to velký úspěch. Dostal si ještě po druhé, ale já bych se tě chtěla ještě zeptat na to tvoje CDčko a na ty tvoje koncerty a na ty tvoje písničky, protože jít na trh s vlastní kůží, co se týká svých textů, svojí hudby, to je taky... To je absolutná droga. Je to droga. Absolutná. Trošku je, zjistil jsem taková i kvůli tomu, že to je droga, že má to vlastně úplně vyčerpává a tlačí má to k zemi a těžko se jako dovodí k nějakému naplnění v této době s vlastnou muzikou, ale nedokážem s tím prestať. Takže to, čo je vlastně popis čisté drogy. Takže ale teraz vydávám, dokonce se mi podarilo teraz vydat v koronavírovej pandemii nové album, iba vďaka ľuďom, ktorí ma podporili na Edhite a to album si predkúpili, takže ja som ho potom mohol natočiť a rozdať peniažky muzikantom, ktorí dneska sú skladníci, šoféri a tak ďalej a tak ďalej. Takže teraz som to akurát posílal, ak som tu počúval Johanku, ak som posílal to hotové album, teraz mi cinkla na mobil, tak som to posílal Stanovi Slovákovi, lebo je tam jedna pesnička,
kterou je teraz dneska budeme hrát. Mm-hmm. Ale já myslím, že když pak slyšíš nebo vidíš tu odezvu těch diváků a tak, takže se člověk tak nějak uklidní, že si řekne, jo, je to fajn, když poslouchají ty tvoje písničky a když cítí, že se jim to líbí. Je to super, lebo ta priamka odo mňa k ním a naopak, vlastně, keď to porovnám třeba s divadlom, tak mezi tím už nic nie je. Nie je tam nějaký text k někoho jiného, nie je tam režia, nie je tam prostě nič. Je to iba z mojej duše a z mojich úst prostě k ním. Mm-hmm. Je to nějaká moja výpoveď, nějaký můj životopis, alebo moje nějaké farby, ako ich ja vidím, toho, farby toho sveta. A naraz, keď to někoho oslovím, dotkne se to někoho, tak je to prostě fajn. Kežby už to bylo velmi rýchlo zase späť. A mohli jsme to album pokrstit nějak, jako se patří. No. To si přejeme taky. Já když jsem říkala, že Johanka by mohla mít svoje okýnko, psí okénko, tak ty bys mohla mít športové okénko, protože ty jsi taky velký sportovec. Já už za námi pozvu Johanku. A ty nám řekni... A než si Johanka usadí, tak ty nám řekni, co pro máme tebe... Máme si tulit, promiň. Ano. Můžete si klidně tulit. Zabrat. Co pro tebe znamená sport? Protože to je velká součást tvýho života. Je to taká jakože věc, která... Droga taky? Ne, je to úplně droga. Mm-mm. Je to věc, která mi pomáhá v koncentraci a v nějakom uvolnění. No, dám si rád. Ale teraz jako tak vlastně přemýšlám, že asi bych jsem to nemal s tím športem, tak... Preháňať. A jsem tak jako, že vlastně na rozcestí. Či se jako venovať tej svojej duši a mysli, alebo tomu svojemu jako tělu v tom športovaní. Teraz se skoro prikláňám k tomu, že asi viac k tej duši, lebo tiež ma nezaujíma, či Richard Miller, keď spieva, je pri tom vysekaný, alebo nie. Obohacuje ma viac to, že trebárs nie je úplne vysekaný. Lebo nedá sa úplne, dokonca som začal študovať v tejto koronavírovej záležitosti aj živnostenské. Fitness poradenstvo výživového poradcu, že sa naučím aspoň takto po večeroch, keď nehrám. Ale to proste nejde prepnúť. Tá hlava, keď celý ten život od nejakých 21 rokov človek venuje tomu umeniu a tej atmosfére toho divadla nejakým textom a nejakým notám a tak, tak to si tak môžem povedať, že tak a teraz sa naučím ako niečo úplne iné z nejakého iného oboru, ale mm-hmm. to nejde. Mm-hmm. Proste v prvom videu, ktoré bolo o makroživinách, urobil si všetky poznámky a že sa tam učiť, ako som nad tým sedel, tak mi proste začali blúdiť, že kam ešte nejaké texty, nejakých proste básniček a proste niečoho takého. Takže zatiaľ nie som schopný akoby prešaltrovať úplne na... Bude nejaká pesnička o výživie? To už, ako taková už bola. Mám jeden taký hit skvelý. Mám fitness, hymnu. Ale... nejde to proste takto znásilniť tú dušu, že a teraz ty budeš niečo iné robiť, aby si to teda skúsil. Hold, prostě musím poctit to, že... Všechno se stihnout nedá. Presně ani tak. My v dnešním rozhovoru asi všechno tak nestihneme, to kolo jsem naznačila, no. Ale třeba se k tomu ještě vrátíme. Ty už si ale tak všechno tak krásně zhrnula, že? Zhrnula, ale tak my víme, o co se jedná, ale třeba se k tomu ještě vrátíme. Ale vaše společné téma, vlastně i tak trošku moje, protože my jsme absolvovali celou řadu zájezdů. Do Německa, do Španělska a tak dále. Měli jste rádi divadelní zájezdy? Tak tady je jasná reakce. Super, s Ježíšem, no. S muzikálovýma koncertama. Bože, když by se to vrátilo. No, jako syndrom zájezdy je samozřejmě nejlepší, no. No, to je nejlepší na světě. Protože tam na tebe nikdo nedočiahne. Všechny problémy zůstanou v Brně. Presně. Člověk se stará jenom o to, kam půjde. Dokonce najít, ani to auto nemáš, ani ne, nákup. Ne, řeknou ti, kdy máš vstát, kam tě zavezou, co tam budeš dělat. Všechno je úplně tak strašně, o nic se nestaráš. Jenom jdeš a potom vidíš to publikum, jak to úplně, bože můj. A ty představení jsou také, jak to mám nazvat, nie? Že koncentrovanější, ale jakmile z toho, z té atmosféry, která tam vzniká, člověk nemá kam uhnout, neuhýba z toho na nějaké různé směry, tak naraz ten ansábl je prostě, už, aj keď to hrá prostě, z každého toho představení se nalepí něco na to dalšie a dalšie, a vzniká z toho taky jako jednoliatý prostě. No ale ty večírky. Chtěli byste, aby děti šly k divadlu? Já ne. A proč jí máš u divadla?
No Vianě Érové už tam máme, Barboru. Co Vianě Érové, to už je několikátá role babu. V této chvíli, v tomto veku, je to obohacující prostě záležitost, kdy to dětko se může leda čemu priučit. A v této ještě pandemii nenasá. Může stretnout, aj keď pretestované celé, může stretnout ještě aj nějaké jiné děti v nějakom kolektíve, čo je, jako to se dneska vyvažuje zlatom, takáto věc. Takže v tomto je to fajn, jako dětská v divadle a tak, ale netreba na to jako tlačit. A tak co vás tak na divadle, čím vás tak divadlo okouzluje, že to prostě děláte, nemůžete vlastně od toho odejít, nebo myslím si to tak, že dobrovolně byste se toho nevzdali, abyste můžeš přestali hrát. Můžeš být někým jiným. Jo? Já jsem strašně šťastná, když můžu, já třeba sama za sebe, když tady jsem, tak jsem z toho strašně nervózní, když zpívám sama za sebe, tak jsem z toho strašně nervózní, když někdo řekne Johana Gazdíková, tak. Ale když můžu být někdo jiný a hrát někoho jiného, já jsem strašně šťastná. Jakoby můžu se vyventilovat, protože já jako Johana Gazdíková, i když to tak nepůsobí, jsem stydlivý člověk. A když jsem na tom jevišti, tak se můžu jako... Můžeš dát ze sebe. Můžu dát, no. Bez obav. Můžu se bez obav. A to je právě to, co někdo by nedokázal. Můžu bez obav jako... se uvolnit, můžu udělat, co chci, můžu... Je to prostě super, každý večer být někým, můžu být zamilovaná, můžu být nešťastná a můžu to prostě dát jako... A pak můžeš civilu být klidná. To určitě, to jasně, to už je určitě domů a řeknu, děti moje, jste hodný. Vůbec nekřičím, ne, nikdy. No. Ahoj, děti. A Duško, co pro tebe znamená divadlo? Já to mám přesně naopak. Ako Johanka. Já to mám tak, že s každým dalším představením, s každou další úlohou hereckou se dostávám více k sebe. Že zjistujem, že kdo jsem vlastně já v tom příběhu, na kterou stranu se stavím, ako reagujem. Těším se na každou další rolu v tom, že se o sebe zase něco dozvím nového. Když o té roli přemýšlíš, tak se snažíš říct třeba, jak já bych zareagoval, nebo kdybych se do takové situace dostal? Určitě. Přemýšláš o sebe úplně o všetkom. To nejde jen o tu rolu. Jde už o toho prostředí, v kterém jsme. Jak reagujem v tom ansámbli, keď se zkouša ta hra. Ako reagujem, keď ju hrám. Ako reagujem, keď mi režisér hovorí niečo, v čom si myslím, že to je úplne ako, že to tak vôbec nie je. A snažím tu svoju hlavu obrátiť na ruby v tom a pozrieť sa na ten problém jeho očami. A na nás ten taký dialog, ktorý vediem sám so sebou, je tak vzrušujúci, že vždycky sa proste dojde k tomu kompromisu a k niečomu, ako je to potom proste nakoniec celé. A na jakým kompromisu pracuješ teď? Na jakom kompromise? Co teď zkoušíš? Já zkouším první rande. Takže pracujem na kompromise v sebe, že ako zahrať repujúceho hysterického homosexuála a nezbláznit sa z toho. Hodně musíš přemýšlet. Hodně. Vediem so sebou velký dialog. A na to se můžeme těšit samozřejmě, až to bude moct ukázat našim divákům. Je to hodně zábavné. Johanko, a v čem ty teď budeš řádit? Já teď hraju asociální Grace Poolovou v Janě Érové. Já sem hlídám tu bláznivou tu a vlastně nemám k nikomu vztah, protože už 20 let jsem zavřená tam. Ale taky to není jednoduché, protože jsme teďka zkoušeli a vlastně ty si to nějak hrála a teďka režisér Petě Gazdík najednou měl připomínky. Já jsem se tak na tebe dívala, jsem říkala, jak je vidět na to Johanku, že ona je taková opatrovnice. Víš, jak jsme se o tom bavila, že ty seš ten typ, jako opatrovníš ty zvířátka i ty děti. A pak si dostala hrát připomínku. Ne, já jsem si trošku myslela, že skrz svoji povahu úplně někam jinam. Jediný vztah, ke kterým má, protože jsou obě dvě zavřený v té místnosti, takže prostě ona k ní ten vztah má k té šílené, ale z toho je taky šílená, že má vztah k té šílené.
No, ale tak já jsem to ale trošku umírnila a na to už gazdě nic neřekl a myslím si, že s tím vlastně i trošku souhlasil, že jinak by tam pan Rochester zpívá, že najal jsem jí Grace Poolovou, musí jí mít trošku ráda ta Grace. To zjistíš podle toho, či to vystihne trans, alebo ne? Či s tím souhlasí? To je pravda. Hej, tamhle kope nožkama, tak nevím, jestli s tím souhlasí. On mi potom zavolá, on má takový vztah ke svým blízkým, on většinou volá po zkoušce a říká, co to bylo? Kriticky? No to nemyslíš vážně, takhle neuměla si text, jak si to tam stála, co si to měla na sobě, nemůžeš se trošku upravit? Takže dělá tobě toto Pavlinka, když tě vidí, mě na nějakém představení, taky tě tak skritizuje. Ne. Buď mlčí a buď mlčí a mě chválí. A tak když chválí, tak je to dobrý, a když mlčí, tak si říkáš, že to asi nemá. No a skritizuje kudy celou hru radšej. Prvně si je tak rozšíří ten problém na celou hru. Ale keď mi dává nějaké výtky, tak iba také, čo potrebujem. Je výhoda manželství herecký, myslíš? Jako duševně určitě, ale technicky vůbec ne. Lebo byť v rodičovskom páre, obaja v jednom divadle, jeden to je logistický, legislativno-logistický samozřejmě záhul, absolutně manažerský až na měsíc. Johanka nám tady říkala o distanční výuce, vás se to taky dotklo, nebo ne? Máme těž prváčku, Barborku, a ty online výuky v těch prvákoch jsou prostě velmi vtipné. Probíhá to v podstatě jako u Johanky. A teď je vlastně taková situace, co je pro vás v této situaci jako kladný? Co vidíte pozitivního na této situaci, která teď je? Vím, že v mnoha věcech je prostě nepříjemná, už jsme se o tom tady bavili. Vidíte v něčem tu pozitivní stránku? Johanka třeba může víc času trávit v přírodě, jak jsem pochopila? Pozitivné, že můžeme být večer třeba z doma, co jsme v životě nikdy nemohli být jako herci. To je také zvláštné, že naraz netlačí nikoho v tom rodinném programe ta opona, která se prostě o 7 zdvíhá. Takže to je také až po nějak po půl roku alebo po 3-4 roku jsem přestal mít stres, že večer. Že něco prošvíháváš. Ano, že jako, co se děje. Tak to je taká srandovná pozitivná věc. A ta taká pozitivná normálna věc je, že strašně se čistí ty charaktery, těch lidí, kterých poznám, buď priamo, alebo nepriamo. A ľubí sa mi, že u ľudí, ktorých mám pri sebe a ktorých mám rád, takže z nich cítim aj napriek tým šialenstvám, čo sa deje okolo nás, akýsi kľud a takú rozvahu a takú tú silu nenechať sa strhnúť nejakým nezmyslnou alebo prílišnou nejakou hysteriou. Podívať si vlastný názor. A Johanko? Tak já vidím pozitivitu v tom, že můžu strávit víc času s těmi dětmi, ale už je to teda strašně dlouhý. Je to dlouhý pro ty děti, které třeba my máme oba dva ty prvňáčky a nevím jak babu, ale prostě naši kluci nesnáší distanční výuku, chtějí za svojí paní učitelkou Martou, milujou paní učitelku Martu a nechápou, proč prostě jí nemůžou donést ten obrázek, co doma namalovali, proč ho nemůžou, protože ona vždycky k tomu udělá strašný balábile, oni prostě pro ně je prostě hvězda největší. A pro mě je to dlouhý bez té práce, já už bych to chtěla. Aby to bylo. Já už teda nemám trpělivost. Ano, s tím já souhlasím. Já už chci. Trošku cítím takovou náladu, že lidi už tak někteří už tak začnou zvykat, že však jako... Že je to tak jako, už tak jako to nějak zvládáme, no ne, nezvládáme to nikdo a nikdy si prostě neklamáme do vlastních tváří. Ne, nezvládáme to a třeba to vrátit rychle normálně zase naspäť. Žádné zvykání si na toto zakazujeme. Tak já věřím, že zase bude všechno brzy v pořádku. Moc vám děkuji za krásné povídání. Vám, divákům, děkujeme za přízeň, že se na nás díváte, že nás odebíráte a moc se na vás těšíme v divadle.
sypeš sami pod rukami, vůkol nás len kůkol sami. Sypeš sami pod rukami, sypeš sami. Že vraj jsme len dobrý známy, amen tma a Pán Boh s nami. Sypeš sami pod rukami, sypeš sami. Krákanie vrán z prázdnych polí v tvojej tvári, Bohu prisahám, včera si bola ešte celá, celá. Sypeš sami pod rukami, strácaš sa ako príbeh dávny. Sypeš sami pod rukami, sypeš sami. Zostal mi len dotyk márny tvojich pier na mojej dlani. Sypeš sami pod rukami, sypeš sami. Krákanie vrán z prázdnych polí v tvojej tvári, Bohu prisahám, včera si bola ešte celá, celá. Včera si bola ešte celá, celá. No, oh, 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 oh. A dnes sypeš sami pod rukami, sypeš sami pod rukami, sypeš sami pod rukami, sypeš sami. Ah.